Teď to neuvidím. Jo, trošku uvidím. A je to v piči. A tady nám odvařila auto úplně. Tak jde na to. Здравствуй. Здравствуй. Хорошо. Хорошо. Да, да, да. Тебе никто не нути. Я уже не знаю, что это было.
Borci, co? Jsou, no. Kolona osu, to je fakt. Здравствуй! Здравствуй! Чехия! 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 Да, да, да! Пришла? Прага! Брно! Брно! Прага! Брно! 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 Так, туда? Калакулом, вертикал, Алаудин. A zmrak. Co
Jest čaj, máš čaj. Všichni žrouky, všechno vlastní základnu. Tak je kavárna, vora. Здравствуйте, ребята! Tak nám chybí nějakých 700 výškových metrů do Aludinského sedla. Půjdeme nahoru. Batohy nám vezou oslíci. Jsou tady hodní lidé. A hodně oslíci. Akorát tady teda pekelně fučí. Konuku dodat, že úplný sračky, když za nás ty bágry táhnou chudáci osly za 10 dolarů za batoh. Za náma to šlape křehoučká dívka s těžkým batohem. Dobrá, no, taky vodá, hovno je mladší. Keci. Muši, styďte se, že si necháváte nést bágry oslama. Poslední výškové metry do Aladin sedla ve výšce 3800 metrů plus minus. Tam dnes skončíme na jezeru.
Tak a je ráno. A jdeme zase výš. A nebo červený lík, máme celý den. Já bych chtěl aspoň dnešní menu je krátká procházka, opět na lehko, od Laudinských jezer k Mutnému jezeru. Už mi zase flákáte, co furt seděli. Nejsem schopen nic říct, ty vole, té kamery. Ale jo, dobře, tak povím, že jsme na cestě do nějakého tábořiště pod Chintargapasem. A přemýšlím, jestli budeme ve 400 nebo ve 4500. Ale uvidíme, raží 4-5. Hlavně vítr, to je síla. Je pěkně zasraná dovolená, proč jsme nejeli na Kanáry? Ještě tohle, to je před námi, ale pánové, tohle to musíme ještě. Co otočí? Vždycky, když mluví nějaký blbej nápad. Tam hodíme krosny. Zítra ráno. A půjdeme na 5000. To je energie. To je to naše.
To jsou krásné hostýnky, co? Tady to aspoň vypadá. Tak a sedlo, 4700. Kde ho máme? Je toto naopak psychopat. Toto jako... To jsou blázni tohle. Tohle máme za sebou. Nevím, proč se otočím. Kluci, jaké jsou vaše dojmy? Nejkrásnější místo na kempování. Nádherné místo. Honzo. Nejkrásnější místo na kempování. Škoda, Jiřino, že tady s náma nejsi. Vzal jsi to, jsi bejčko. Krásná noc, krásný sny. Pavlík! Už jsi natočený! To je průchod. Krásné bezírko. Zdravstvuj, maladec. Hera, nechtěl jsem říct, práce nejsme. Ne, díli se jako.
Plov? Plov? Nie. A už se chlastá, no jistě. Dobrej, dobrej, jsi dobrej. Těžkej track, Máro, těžkej track. Byl. On táhl 100 kilometrů, 100 kilometrů track. 6 000 metrů nahoru, 6 000 metrů dolů a táhl vapíka. Máro, kurva, 70 kiláků v nohách, nemám na sobě jeden út, co by mě nebolil. Co ale stálo to za to? To řekni. Jsem měl původně v plánu, že vás uvidím, se schovám někam za kamagru. Jsme tady. Pasiva. Těch zadních? Tak konečně po těch dobrou chuť a šmakoláda. Konečně, 6 dní. To trvalo. To trvalo. Musíme zaplatit 30 000, aby jsme se těšili na jídlo. Dobrou chuť, pánové. Dobrý sestup, co? Cesta trošičku lepší. A 25 kiláků je to po cesta, jo? Ne, jakože teďka jako po Zintu, tam je to takový víc děravý. A potom už je to trošičku, jakože je spíš těhnul ten makarámek jako a mín těch výmolů. Asfalt je za dlouho. Здравствуйте, ребята!